Blíží se přechod na nové vysílání DVBT2 ve Zlínském kraji. Nezapomeňte se připravit. Více programů, obraz v HD kvalitě, zvuk Dolby Digital, HBBTV. Televizory a set-top boxy musí být označené certifikátem DVBT2 ověřeno a přeladění společné televizní antény musí zajistit specializovaná firma. Od 30. září přecházíme na DVBT2 ve Zlínském kraji. Více na www.dvbt2ověřeno.cz.